hrál druhou ligu v Boleslavi, pak pospíchal, tam jezdil dál. No a ke konci té sezóny mě, jako, jestli bych šel, no jako hráč druhé ligy už nebyl problém. Byt jsem tady měl, dohodli jsme si podmínky, no a šel jsem vlastně do Bohemky. To první bylo určitě, že jsem byl šťastný, že jsem se vrátil do ligy, protože jsem na to měl jenom rok, se vrátím, že pak bych musel do práce nebo do Slávy, což nepřicházelo v úvahu. No a šel jsem s tím, že se o to poperu, no. Tak určitě jsem nečekal, že budu hrát od začátku a to a o Milanovi Čermákovi, Mičincovi, Hruškovi, jo, Petr Novák ještě tady byl. Tak věděl jsem, no, tak zase věděl jsem, že góly dávat umím, tak se ho viděla, no. No a v těch přípravách, tak já jich dal fakt nejvíc. Protože když mi to pak spočítali, kolik jsem dával gólů v přípravě, a stejně jsem nehrál. Pospíchal jako trenér byl v nemocnici. Odehrál se zápas a vlastně já jsem dával hat-trick a to, no a on se vrátil z nemocnice, to bylo pondělí po zápase a pozval si mě a zeptal se mě, jak se mi líbí Bohemce. No a samozřejmě po těch, já nevím, 2, 3 měsících, jo, vyhrála se první zápas UEFA, to já říkám, no dobrý, jako líbí. A on mi jako říká, jdi do prdele, jak se ti může líbit, jo, po 3 měsících. A říkám, no, tak se mě ptáte, tak já vám odpovídám po 3 měsících. A on říká, jo, ještě abych nezapomněl, ty Admiře, jo, to, že si dal ty 3 góly, to je hovno, to nebyli fotbalisti. Tak takovýhle byl úvod od Pospíchala. No, nechápal, bylo to takový. Pospíchal byl v takovém postavení, že málo kdo mu si dovolil něco říct, prostě to byl tady pán Bůh. No tak jsem to ani neřešil, no. Ani jsem se neptal, proč to udělal a takový. No a vlastně to jsem zase, jo, s odstupem času dneska, tak jsem se to dozvěděl, když jsem přestoupil do Olomouce. Jo, došlo k tomu, protože udělali se testy před sezónou a já je měl, což jsem nevěděl, já je měl nejlepší. A teď se mě ptal, jak trénuju a to, a já jsem si myslel, že jsem ty testy neudělal. A mu říkám, no jak? No, ne, tak jak říkáte, já nic nešidím. A mu říká, no právě, když ty máš testy jak Beagle, tenkrát je Němec. A zůstal koukat. No a on udělal na základě toho krásný tah. Hráli jsme proti České Lípě a řekl, tak bráně, číslo 1, Hruška, 2, příložný. Ty jsem zůstal, říkám, beka? A ty jsem říkal, to není možný. No, tak jsem hrál beka, teď se všichni smáli z Český, když říká, co děláš. No a on chtěl, jako, abych běhal po lajně nahoru, dolů, nebo bek nikdy, že jo. No, tak jsem to odehrál. Druhý zápas, zase přátelák, a tenkrát Kopecký dělal a on říká, no tak jako tady nějaký změny byly, ty hráči už to vědí, že jo, už jsou na to zvyklí, tak tam hráli, a toho zase 2 příležitě říká, no, já jsem si říkal, no to se hovno. A pospíchal. Ty nechceš hrát? Čekal na to. Říkám, to jsem neřekl. Tak nehraj, tak slík jde jinýho. Tak jsem se přesto musel převlíknout, jít na lavičku, protože jinak by to. Ne. Tam já, nám byl představený nový trenér a to byl Rubáš. S Rubášem jsme odjeli na soustředění do Německa a byla s ním sezóna. A vím, že Pospíchal chodil se dívat na tribunu, protože byl takový neobvyklý trénink, vždycky na půlce, na počet dotyků a osobka. No a my jsme to furt zakopávali za to, za mančák, aby jsme si odpočali. A Ruba vždycky, kluci, takhle to nejde. No a najednou hrajem, a Jirka Slouk zařval, on měl přezdívku Hřib, Pospíchal, a on říkal, Hřib je tady. A seděl úplně na tribuně. On to nebyl náš trenér, ale prostě jak z něj šel ten strach. No. Tak jak řekl, Hřib je tady. Najednou to začal mi strach. Skluzy, běhání, ani jednou se to nepřekvapilo. A Ruba řekl, kluci, co je s váma? Takhle to má být. Takže měl ten vliv ještě dál, ale já, co jsem byl Bohemce do toho 84., tak nebyl. Nevím, jestli potom, ale šel do Slávy. Šel do Slávy. Jasně. A tam už byl poloviční, tam už ho kluci kouřili. Už si nedovolil to, neměl tu autoritu už takovou, no. Nebylo, to bylo tak, jak to přišlo. To nebylo nějaký moje, že bych to měl tady to naučení. To byl momentální projev radosti. No. Tenkrát to bylo.
že nebyly ty, tak neslavili se góly tak, jak dneska, protože když někdo něco udělal, něco neobvyklého, tak tenkrát lidi to spíš kritizovali, než to, no. Dneska třeba, nevím, přijdou, tam se domluví a jak chodí a dělají takhle, no, tak to, kdyby my jsme udělali, nám řekli, že jsme pitomí. Já řeknu, tu sezónu, tak každý počítal s tím, že to je jasný, Bohemka musí vyhrát. A ono fakt bylo, že kdo přijel tady do autobusem do brány Bohemky, tak hned prohrával 1-0. To se nám dařilo, do 20. minuty jsme většinou dávali góly. No a potom, ono, jako těžko je držet rok 30 zápasů stejnou formou, nehledě na to, že ten půl rok, co skončí, tak nám potom, já řeknu, 10 dní pauzy nebo 14 dní, Vánoce, Silvestr a nový rok jsme přišli a já jsem to nechápal, jak za 10 dní, jak jsme totálně bez kondice. Totálně. Že začali jsme dělat, já nevím, nějaký testy a za 10 dní jsme přišli o všechno. A znova nahory, nebo a znova, jo, příprava. A to už nikdo nevěděl, jak budeme vypadat potom, jo. Protože ta zimní přestávka nebo letní, tak se projevila. No, tak to se asi stává, já řeknu vše. Já myslím, že člověk si to uvědomí až později. V tu chvíli, tak, vyhráli jsme ligu, krásný. Šli jsme tam do hotelu na večeři, já jsem se vyfotil s pohárem, co mě napadlo, ale furt to bylo takový, jo, no jak jsme vyhráli ligu, takový ještě furt nedoceněný. No a vlastně začal jsem to doceňovat potom, když jsem odešel z Olomouce do Rakous a z Olomoucí jsme byli první rok čtvrtý, druhý rok třetí a hráli jsme UEFU. No a když jsem šel pryč a říkám, tak ten titul byl jediný a v Bohemce zůstane jediný. Takže teď tím odstupem času, až člověk řekne, co to znamenalo. No a to už zase nemůže oslavovat, jo. Jak to všechno uteklo? Naše kloptaní párta, tak zahrajte trumpety.